Dobrý den. Dneska je takový den, kdy jsem se rozhodl, že natočím videa dvě. Jedno o minulosti. Jak se to stane, že se z obyčejného kluka stane fanda do sečení, kosení? Kde se vzali, tu se vzali kosičky. Sami od sebe ani náhodou. To jsou roky a roky a roky práce. Jak je to možné? Jsem kluk z panáku a tam kosu člověk nepotřebuje. Takže, měli jsme pozemek s ruinou baráku. To byl dům mojí babičky. Opravdu ruina. A bohužel stalo se, že přes náš pozemek postavili cestu. A u té cesty udělali 15 metrů vysoký násep. A to nešlo ničím pokosit. Takže já jsem se tam dlouhé roky jako malý kluk trápil kosou. Mí rodiče se práci zdatně vyhýbali, tak to je. Matka kouřila na zápraží, otec předstíral, že opravuje auto. No a ten blbeček, který pracoval, jsem byl já. Už jako malý kluk. Takže tím kosením, jak jsem se trápil v tom hodně strmém svahu toho náspu, jsem si říkal, kosa není to pravé. No, pak šly roky, začal jsem něco vyrábět, byl jsem obrábečkou. Pak jsem si hrál na toho nožíře, furt jsem něco dělal, zkoušel. A kosičku jsem na nic nepotřeboval. Až v okamžiku, kdy jsem si v roce 1992 koupil svoje první horské kolo z kuponu, jak byla ta kuponová privatizace, tak moje vysněné kolo, a najednou vyvstal problém, že ty stezky jsou zarostlé. No tak samozřejmě žádné kosičky neexistovaly. No tak jsem popadnul mačetu, která se dala koupit v Lověně za pár korun a šel jsem zkoušet čistit stezky. Stalo to za prd, vyrobil jsem svou první mačetu. Byla to vlastně replika americké mačety Collins, válečné. No, pak jsem zkoušel, že to není ono, takže indonéské nářadí. Co by bylo lehčího, co se vejde do batohu. No a pak jsem náhodně narazil na japonské kosičky kama a hlavně na jejich zemědělské využití. Protože spousta idiotů se vidí v tom, která jsou strašní ninjové a vraždí tím prostě lidi. No, já se musím smát, já s tím pracuju. No takže těžké bylo sehnat nějaká videa, kde jsem potřeboval vidět, jak s tím ti lidé ti zemědělci pracují. Já nepotřebuji vidět, jak se s tím vraždí lidi. To umím docela dobře i jinýma věcma. Přece jenom mám za sebou 20 let ve školách bojových umění. Fakt by to nebyl problém. Ale problém je udělat dobré zemědělské nářadí. To problém je. Ať je přiměřeně pevné, lehké, ať se s ním dobře manipuluje, ať ta práce není pruda. Hodně věcí naraz. Aniž byste si to uvědomili, tak to zemědělské nářadí nebo jakékoliv nářadí, to jsou stovky let vývoje našich předků, kteří každou tu věc, která se neosvědčila, zavrhli. Takže to, co zůstalo, to se osvědčilo. Tak to je. Takže, jak získat japonské kama? No koupil jsem si originály. Prostě obrázky nefungovaly. Nevíte hmotnost, nevíte reálně, co je, co, jak to funguje. Nevíte nic. Takže investoval jsem několik tisíc, koupil jsem si kama, ukážu je. Pak jsem si říkal, no jo, a teď tady máme jiný druh tráv, jiný druh prostě problému. Čistil jsem ty stezky a říkal jsem si, pro mě to asi není úplně ono, je to moc malinké, prd výkon, no to asi nechci. Takže jsem zkoušel, jak zvětšit výkon. Takže jsem různě laboroval s délkou, s hmotností, s výbrusem, se způsobem uchycení. Všechno ukážu. No a tak postupně před 15 lety ten vývoj nabral reálný směr a vyrobil jsem tu moji první kosičku, kterou považuji za velmi zdařilou věc a tu vám ukážu. Ale důležité je vědět, že se nevzala sama od sebe. Ten vývoj v té hlavě a vůbec to zkoušení, to trvalo strašně dlouho. Jak říkám, koupí mého prvního kola 1992. To je 32 let. A už tehdy jsem začal špekulovat, jak čistit stezky.
Takže teď se vypnu, nachystám si věci a ukážem si reálně, kam to vedlo. Tak vážení, jdeme na to. Kosičky. Prvotně ukážu originály. Takže jsem majitel originál japonských kosiček Kama. Zemědělských kosiček. Tohle není bojová zbraň Kusarigama. To je něco zcela jiného. Tohle jsou zemědělské kosičky. Liší se hmotností, výbrusem, tloušťkou. Jako u nožů. Pořád dokola. Moje nejhrubší Kama má na hřbetu 6 mm. A velmi brutálně takový krátký konvex. Překvapivě konvex. Kama na trávu, jen na trávu. Z jedné strany plochá, lehce prohlá. Břitvička. Delší násada. Jemné sekání kultivované trávy. Ještě jemnější na precizní, totálně precizní práci, protože hold Japonci umějí nespěchat zase. Úplně hladká z jedné strany, výbrus z druhé, břitva, leholinka, průřez, 1,5 mm, 2. Tady sekáč, něco jako v Evropě bilhůk, taky to znají. Uchycení, jak vidíte, pořád stejně na objímku, na nit, na dva nity. Potom moderní verze od firmy Silky. Jsem rád, že jsem ji sehnal, protože ono to nejde úplně jednoduše sehnat. Má to vyměněný list. Jde ten list obrátit, což je za mě kravina, ale jde obrátit jakože mačeta. Tady to se celé dá povolit vyměnit. No a to je taková zase jenom břitvička. Šudli, šudli. Ale já si v tomhle se nechci hrát. Já tam chci čistit stezky. To znamená, potřebuju nářadí, které je totálně blbůvzdorné, masivní a vydrží mi prostě nějaký ten šrám, protože hold, já prostě jsem v lese a tam jsou různě šutry, terén je hnusný, prostě musím si nějak pomoct. Tak jsem zkoušel různý vývoj. Prvotně napodobit Japonce. Překvapivě umím to. Takže jak vidíte, tohle jsou moje, řekl bych celkem zdařilé napodobeniny japonských Kama. S tím, že já to teda mám s jasanovou násadou, ale úplně stejný kolíček, stejná objímka, čepel skopírovaná od Japonců, takže evidentně japonskou Kama vyrobit umím. Pak mám tady ještě takovou jejich kratší verzi, ale tu jsem už udělal s objímkou, kdy jsem si říkal, zkusím to vyrobit pevnější, než to mají oni, takže jsem zkoušel tyhle ty objímky. Je to furt napojené, tak jako u Japonců, objímka, kolík, furt stejně. Tahle malá kosička, ta už je taková docela, no už by to sneslo označení Kusarigama. Tohle je moje tupá kosička, kterou jsem strašil lidi na výstavách nožů. A velice, velice se mi dařilo z toho jako dělat takový nějaký PR, protože jak se vás přitáhnu kosičkou, tak vážně jste docela zelení. Mnozí si to budou pamatovat. A řekl bych asi na věky věkův. No a tohle jsou reálně kosičky používané. To je moje takzvaná kosička číslo 3, ta největší. Ta prapůvodní, která má jasně danou čepel. Je to v pravém úhlu. Tady se mi osvědčilo nedělat ostří až úplně do konce, ale takový malinký oblouček, je to kvůli toho, že můžu mít takhle prsty. Kdybych náhodou chtěl, tak prostě abych sám sebe nezranil, nepořezal, tak proto to mám tady. Ten konec stejně nekosí, kosí překvapivě špice. U normální velké kosy kosí patka, umím kosit kosou a řekl bych docela dobře. A tady kosí špice. A kosí, to ještě ukážu proč. Je to z oceli 14-260, 4 mm, zakalené na 55 rukvel. Druhá verze, kterou jsem zkoušel, je tohleto prohnutí.
Takže zkoušel jsem tuhletu prohnutou. No a ta má výhody a nevýhody jako všechno. To znamená, velmi dobře podžíná, hůř seče směrem dopředu. Ale protože dost často podřezávám takové lehké kmínky, průměr 2 cm, tak na to podřezávání je o trošku lepší než tahle ta rovná. Jde mi to malinko líp do řezu. No a teďkom náhodně jsem koupil čínskou potvorku, jakože kosa. A ti se s ním teda neštvou vůbec, ti prostě to bouchnou bucharem na 3 rázy, svaří, hotovo. Nazdar, mazec, hotovo, stačí. Na lehké kosení trávy v pohodě, ale ne na ten brutální záběr, který od toho čekám já, když s tím doslova kacím stromky. A jsem tam výjimečně trošku trávu, většinou ostružení. Takže na to se mi osvědčily tyhle moje kosičky. No a ty kosičky postupně teda ukážu, jak byste si je vyrobili. Takže za mě tolik něco k mé minulosti, která se táhne strašně, strašně let dozadu, když jsem se s tím čištěním stezek zabýval doslova od prvního okamžiku koupě toho kola, a to už je teda vážení 32 let. A ještě mě to nepustilo, pořád čistím stezky, protože následníci jaksi nepřibývají. Takže zatím hezký den a další video bude už reálně o výrobě.